Štafetový závod na 4x6 km v podání biatlonistek se blíží. Do startu schází jen a pár minut. Jak už bylo řečeno ve studiu, favoritem číslo 1 je Německo, které v této sezóně suverénně opanovalo všechny 3 dosavadní závody v této disciplíně a navíc z posledních 9 štafet na mistrovství světa 6krát triumfovala. Toto je sestava: Vanessa Hinzová, Maren Hammerschmidtová, dále Franziska Hildebrandová a Laura Dahlmeierová. Na poslední mistrovství světa v Norsku byly Němky třetí. Štafeta Francie v této sezóně 3krát druhá. Sestava se příliš nemění. Chevalierová, Aymoniérová, Bresazová, Dorenová, Aberová. Snad možná chybí Beskondová na úkor Aymoniérové, pardon. Ukrajinky, ty by také se mohly prosadit na stupně vítězů a v sestavě Varvinecová, Jimová, Merkušinová, Pithrušiná. Dále startovní číslo 4 patří Norsku. 1/3 místo z této sezóny získali Norky. Sestava Nikolajsenová, Feneová, Egofová, Olsbová, chybí Berkelandová. Se startovním číslem 5 nastupují Italky, další velké favoritky. Na poslední štafetě doma v Anterselvě dojeli třetí. Navíc Italkám se tady daří. Rozjede to Vitociová, následovat bude Sanfilippová, Rungaldírová, Wiererová. No a tady je Jessica Islová, která se chystá na svůj první start tady na mistrovství světa v rakouském Hochfilzenu. No a věřme, že vykročí správnou nohou, mohla si to vyzkoušet v loňské sezóně na mistrovství světa. Věřme tomu, že Jessica bude hlavně úspěšná na střelnici. Ve startovní listině je celkem 23 štafet. Romane, zapomněl jsem na některé týmy, které by ještě se mohly dostat do popředí. Rusko, Bělorusko? Tak určitě kvalitu svoji mají, ale jak si říkal, Ukrajina, Itálie, to jsou velké favoritky. Ukrajina si myslím, že dokáže předvádět výborné výkony na střelnici ve štafetovém závodě, ale nesmíme na takové týmy, jako je Rusko a Bělorusko, určitě zapomenout. První místo obhajují Norky z domácího prostředí. Ovšem, už jsme o tom také několikrát hovořili, závodní forma chybí Norkám a tady rozhodně nedosahují takových výsledků jako před rokem v Oslu. No, je to pro mě překvapení, nebo ta forma úplně není ideální, ale tento závod štafetový mnohdy přináší také prostě nečekané výsledky a můžou tam i Norky skočit, i když se tady zatím s tou formou moc nepotkali. Německý tým v sezóně příliš se sestavou neexperimentoval, snad jen ojediněle se dostala do závodu Preussová, jenže ta zde kvůli nemoci není, chybí, absentuje, a tak ta sestava Hinzová, Hammerschmidtová, Hildebrandová, Dahlmeierová je podle německých trenérů 100% a má největší šance dnes na úspěch. Po 27. v historii světových šampionátů se začíná bojovat o sadu medailí ve štafetovém závodu žen na 4x6 km. Sice počasí je krajně nepříznivé, stále velmi hustě sněží a z těchto záběrů to není patrné, je to takový mokrý déšť, možná i do toho mrholí. Každopádně v hledišti to znovu jen vře. Do posledního místečka jsou tribuny zaplněné a podél trati fanoušci také nebudou chybět. Pokud bychom si měli tipnout, návštěva opět přes 22 000 diváků v celkovém součtu. Tak na to, jaké je počasí, tak ta návštěva je parádní. Myslím, že atmosféra bude skvělá. Věřme tomu, že i šťastnou ruku měli kluci ze servisu a vybrali ty správné lyže nebo i tu správnou mázu. V tomto ohledu, abychom mohli posílit trochu šance běloruského týmu, ten má v servisu Müllera, německého servismana, který působil dlouhé roky u české reprezentace, a my víme, že tento servisman umí na takovéto podmínky lyže připravit. Tak umí a já věřím, že i Tomáš Žídek prostě tu zkušenost má, ale samozřejmě dneska to bylo velmi obtížné, bylo to velmi rychlé, nemohli se na to kluci samozřejmě tady připravit, takže jak tam říkala Jana, tam kluci museli hnedka sáhnout i pro více párů od děvčat a znova to přezkoušet. Favoritkou prvního úseku by měla být francouzská Anne Chevalierová, která jede teď na druhém místě za Hinzovou. Chevalierová zde vybojovala senzační bronz a ve sprintu. Ve stíhačce zajela také solidní 11. místo a nechyběla ani ve smíšené mix štafetě. Francie v této disciplíně zástupci ze země galského kohouta získali stříbro.
Na třetím místě jede Norka Nikolajsenová. Ta zde nezajíždí dobré výsledky. Sprint až 45. místo, vytrvalostní závod 47. místo. Snad stíhačka, ta se povedla, ale ani 21. místo zcela jistě tuto 26letou Norku neuspokojilo. Jessica Islová v té druhé desítce v průběžném pořadí. Tady jsme mohli zrovna vidět u švédské závodnice otevřená klapka, což je obrovská chyba v tomto počasí. Je potřeba na to myslet a aby si závodnice uvědomili po odstřílení, aby si zavřeli klapky jak u dioptru, tak u toho tunelu, kde je vlastně mužka. Biatlonistky na malorážce nemají žádnou optiku. Vše je v kovu. Krásný manévr Chevalierové. První mezičas Francie, Německo, Itálie, Norsko, Rusko, Kazachstán. Česká reprezentace zásluhou Jessiky Islové figuruje na 12. místě. Ale tam už se nám to trošku nahromadilo. Měla tam problémy právě Višněvská z Kazachstánu, která tam zpomalila celý ten postupující vláček směrem a vzhůru. To je právě ta role biatlonistek, do které se dostávají, aniž by chtěli, pokud jedou v té druhé polovině startovního pole. A Jessica tam si myslím, že to udělala šikovně, hnedka se dostala do té levé strany, takže tam víceméně nic nestratila. Nyní to je dlouhý had 23 biatlonistek, který vyjíždí na tu druhou louku, která je za stadionem. Tady však dlouho startovní pole nepobyde, krátká otočka a míří se zpět na stadion. Znovu podél trati, ale i v hledišti přímo na stadionu nechybí čeští fanoušci. Tak v tomto počasí samozřejmě bude to i o tom, že se bude hodně ujíždět ta stopa, dá se říct v tom prostředku, kde bude těch nejvíc závodnic jezdit, takže tady víceméně budou se snažit hodně jezdit za sebou. Výborně v popředí operuje také Italka Lisa Vitociová, teprve 22letá reprezentantka z Apeninského poloostrova, která byla ve sprintu čtvrtá. Ve stíhačce 14. Krásné výsledky pro tuto Italku. Čtvrté místo je jejím nejlepším výsledkem v dosavadní kariéře. Na tom předcházejícím posledním mezičase Jessica Islová na 13. místě, ztráta 7 vteřin 6 desetin. Nyní ale už se biatlonistky přibližují ke střelnici, první střelecká položka se blíží. Biatlonistky budou zaléhat na stavy podle startovních čísel. Chevalierová pěkně na dvojku, Hincová na jedničku, Jessica Islová přijíždí ke stavu číslo 6. Těžké střelecké podmínky, velmi těžké. Nestálý vítr z levé strany, husté sněžení, nic příjemného. Takže si to hodně štěstí. Česká reprezentantka ještě nevystřelila a Hincová se Chevalierovou už mají splněno. Ale výborně, skvěle. Jessica Islová nepotřebovala ani jeden náhradní náboj. Závodem pokračuje dál, sice bude ztrácet na první místo výrazně, protože Hincová se Chevalierovou předvedli rychlou palbu. Hincová za 22 vteřin, Jessica Islová však na tom nebyla o moc hůře. Ta zastřílela za 28 vteřin a měla 6. nejrychlejší střelecký čas. Skvěle, Jessico, výborně. No, zvládla to parádně, protože pro ní to nebylo vůbec nic jednoduchého. Zaléhala, když zaléhala, tak Hincová už měla druhou, třetí ránu odstřílenou, takže prostě ty diváky ona slyšela Jessica, takže tam se na to maximálně zkoncentrovala a udělala to, co měla. A Romane, ta ztráta 13 vteřin není až tak propastná.
Tak ne, to si myslím, že Jessica zatím to první kolo od ní bylo parádní i takticky, si myslím, že se úplně necpala dopředu, že si jela to své, aby byla schopna odstřílet a to se jí povedlo. Teďka by to chtělo nějaký kontakt, protože Jessice by se určitě lépe jelo. Z favorizovaných štafet nejvíce zaspala při první zastávce ta norská. Nikolajsenová potřebovala 2 náhradní náboje, na stavu se trvala 45 vteřin a Norky odjíždily ze střelnice se ztrátou 25 vteřin na 18 sekund, ale nás těší 10. místo Jessiky Jislové a přijatelná ztráta 13 vteřin. My budeme hodnotit první střeleckou položku také s ohledem na nástřel, jak vypadaly podmínky tehdy a teď a jak reagovala Jessica. Při nástřelu foukal ten vítr výrazně zleva, Jessica nějak nemusela reagovat tím, že by štelovala dioptr a myslím si rány bez nějakých větších problémů. 4. rána byla trochu k těm 9 hodinám, ale to asi nemá cenu zmiňovat. Děkuji. V popředí se nic nemění. Německo první, Francie druhá, Itálie na 3. místě. Běloruska Skardínová na 4. pozici, Ukrajinka Varvinecová, ta má v držení 5. příčku. První položka se nepovedla Avakumovové z Koreje, jinak naturalizované reprezentance této země se nepovedla především vinou 2 dobíjení, ale navíc Avakumovová, která nás překvapila 5. místem ve vytrvalostním závodu, odjížděla poslední ze střelnice. Jak si říkal, 5. místo, to bylo určitě velké překvapení a tam podala parádní výkon, ale pro nás teďka tím, tam to vypadalo dobře, že Jessica ten vláček stihla, zatím se tam drží, by potřeba udržet ten kontakt. Ano, Jessica Jislová tam jede za slovenskou reprezentantkou Fialkovou. Na 11. místě stále ztráta 13 vteřin. Jessica jede zatím parádně, jen vydržet. No, zatím se tam drží, to je přesně ono. Teďka Jirka tam Holoubek určitě dával pozitivní informace a to je pro Jessiku určitě příjemný. Norská štafeta až na 19. místě. Ještě o 1 příčku si pohoršila Nikolajsenová oproti mezičasu po střelnici. Tak za normálních podmínek, když by ten sníh byl hodně rychlý, tak bych řekl, že to kolo profilově není až tak náročné, a takže bych řekl, že se bude hodně rozhodovat na střelnici, každé dobytí bude znát, ale tento sníh je, si myslím, že velmi pomalý, jak jsme říkali, asi ta prostřední nebo ta stopa, kde budou jezdit závodnice hodně, tak tam to bude dobře uježděné, tam to pojede, ale mimo to asi nebude nic moc. Většina trenérů postavila své nejlepší biatlonistky na poslední úsek, na ten 4. Norsko má na 3. úseku Tyril Egofovou, na 4. místě Marte Olsbuovou. Je to bráno s tím ohledem, že až teprve řečeno karetní terminologií v posledním štychu se vynáší nejsilnější trumfy, ale i s tím ohledem, že trenéři případně mohou pošetřit své hvězdy pro nedělní závod s hromadným startem, pokud by se štafeta krajně nepříznivě vyvíjela. Tak je tomu příklad, si myslím, finská štafeta, kdy jsme byli vždycky zvyklí, že rozjížděla Kaisa Mäkäräinenová, tak si myslím, že tady ten důvod je jednoznačný. Na postavení Nikolajsenové se nic nemění. Jessica Jislová na mezičase 11. ztráta 15 vteřin. V prvním úseku zatím vévodí Hincová se Chevalierovou a Vitociovou. Druhá střelecká položka dnešní štafety. Bude se střídat ve stoje.
Jessica Jislová na stavu číslo 11. Tentokrát se bude více opravovat. Hincová má 2 nepřesnosti. Špatně se tu vyvíjí pro německou štafetu. Chevalierová jde na první místo a její nejbližší pronásledovatelkou bude Vitociová. To je vynikající! Jessica Jislová nepotřebovala na prvním úseku ani jeden náboj navíc. Česká štafeta stále pojede v popředí v první polovině startovní listiny. Vynikající. Jessica Jislová na 6. místě, odstup 21 vteřin, 4 desetin. Hincová 3. na prvním místě. Francie zásluhou Chevalierové před Itálií. No, Jessica velkou pochvalu, koncentrovaný výkon 34 vteřin, ale pěkně ty rány hlídala, bylo vidět, že si věřila, že to střílela, měla to pod kontrolou a paráda to len potřebovala. Také Magdalena Gwizdoňová z Polska zastřílela velmi solidně. V celkovém součtu potřebovala pouze 1 náhradní náboj a Polky jedou právě před českou sestavou na 5. místě. No, Jessica teď by tam potřebovala prostě konkurentku, kterou by byla schopná to tempo akceptovat, udržet, protože teď ty síly určitě ke konci budou docházet a to by Jess moc pomohlo. Jessica Jislová střídala znovu relativně velmi rychle, sice 34 vteřin, to není žádný extra střelecký čas, ale na ty podmínky, jaké panují na střelnici, je to skvělý čas a především 5. nejlepší z celé startovní listiny. Ne, teď si myslím, že se jí vyplatilo to, že nemusela, nebo že nešla do nějakého rizika, nemusela použít náhradní náboj a to si myslím, že bylo od ní parádní. Úplně jinou tvář nám nabídla Nikolajsenová z Norska. Ta nepotřebovala tentokrát ani 1 náhradní náboj, zastřílela nejrychleji za 26 vteřin a také Norsko si polepšilo na 12. místo. Anés Chevalierová, biatlonistka, která v Oslu byla členkou stříbrné francouzské štafety. Tehdy Francouzsky prohráli souboj s Norskem jen o 5 vteřin a 3 desetiny. Za ní jede Lisa Vitociová a tady se snaží dohnat náhradní náboje Hincová z Německa. Na 4. místě je už Gwizdoňová, 5. je Počufarovová, Skardínová se dostala před Jessiku Jislovou, česká reprezentantka na 7. místě. Teď je potřeba se zakousnout a zkusit to uviset. To není snad ani o pozici, o tom umístění, ale o tom kontaktu, o té prostě ztrátě, aby byla co nejmenší. Ale Jessica na střelnici odvedla opravdu 100% práce dneska. Také na trati, Romane, v prvním kole zaostala za Chevalierovou jen o 8 vteřin a 4 desetiny. Bylo to takové zahřívací kolo, ale v tom druhém kole zůstala zpět o pouhých 6 vteřin za nejrychlejší Ukrajinkou Varvinecovou. Tam bohužel už se Jessica trošku odpoutali, na tom přechodu tam ztratila, ale chce to zabojovat. Ztráta se zvyšuje na 26 vteřin, stále však česká reprezentace drží na úvod tohoto závodu přijatelné 7. místo. Slovinsko reprezentuje na prvním úseku Teja Gregorinová. Slovinský tým musel povolat juniorky, aby vůbec dal dohromady štafetu pro dnešní závod na mistrovství světa. Nejnáročnější stoupání na 2kilometrovém kole má téměř Chevalierová za sebou. Za ní stále velmi dobře jede Italka Vitociová. Hincová z Německa se drží přibližně stále ve stejném odstupu jako po střelnici.
Gvizdoňová ta se o 2 vteřiny k Chevalierové přiblížila. Skardínová ta se přiblížila nejvíce ze všech biatlonistek v první příčce. Bělorusko je 5. Podšufarovová 6. Varvěnecová 7. Jessica Jislová na 8. místě. Teď si sahá Jessica Jislová až na samé dno svých fyzických sil, ale snad tam ještě Jessica Jislová něco najde. No tak už se tam blíží ten konec, třeba zabojovat i teď, opravdu bojovat o každou vteřinku. Chystá se předávka. Za Francii pojede druhý úsek Aimonierová. Tady 2x9 ve sprintu, ve stíhačce. Předtím v sezóně také 2x9. Vůbec je to zatím její nejlepší sezóna této 25leté Francouzky, která se vydává za Francii bojovat do dnešního závodu. První je Francie po prvním úseku. Na druhém místě je Itálie. Za Itálii nastupuje Federica Sanfilippová. Měla tady vynikající sprint, střelecky bezchybný a vybojovala 5. místo. Za Německo Maren Hammerschmidtová, ta zazářila ve vytrvalostním závodu, ve kterém získala 7. příčku. Na 4. místě je Polsko. Monika Hojnišová už to ví, jaké to je stát na stupních vítězů na mistrovství světa. Bělorusko 5. Krjuková, zkušená biatlonistka, která má za sebou také velké výsledky. Rusko reprezentuje Světlana Slepcová, ta se tady střelecky nedaří a tady už se rozjíždí Eva Puskarčíková, druhá česká reprezentantka se dostává do akce. Tak jeď, Evo, jeď! Tak před tímto, nebo před závodem jsem si říkal, že když budeme předávat, nebo když by se Jess podařilo 30 vteřin, tak jsem říkal, že to bude fantasticky. Myslím si, že i takhle to zvládla ten svůj úsek, rozjela parádním způsobem, hlavně na střelnici opravdu byla dneska bravurní a tam, že trošku chyběly v té běžecké části síly, tam se to asi dalo očekávat. Pokud vezmeme všechny závody ve světovém poháru, tak pro Jessiku Jislovou bylo toto vystoupení v této sezóně nejlepší. No, tam si myslím, že trenéři udělali dobře a s tím rozjezdem můžou být spokojeni. Tam by byla teďka potřeba samozřejmě i víc, kdyby se podařilo to nějak docvaknout, hlavně na střelnici udělat dobrou práci. Až na 18. příčce je Norsko, které obhajuje titul mistryní světa z tohoto závodu. V posledním 2kilometrovém kole Jessica Jislová už neměla dost sil. Hovořili jsme o tom, že v tom prvním kole měla odstup od nejrychlejší Chevalierové 8 vteřin. Ve druhém kole jí dělilo od nejrychlejšího času 6 vteřin a ve třetím jen pro srovnání 22 sekund. Přesto znovu musíme ještě jednou Jessiku Jislovou pochválit. Ale putujeme závodem dál. Tady je Silje Aimonierová, 17. žena celkového hodnocení světového poháru. Před rokem v Norsku dostala příležitost pouze ve sprintu, ve kterém zklamala. Byla až 64. Ale v této sezóně jezdí štafety prakticky pravidelně, je vyzkoušená. No, tady 9. místo ve sprintu, takže určitě tu formu má a to je velká kvalita určitě teďka ve francouzské štafetě. Hammerschmidtová už druhá, Sanfilippová 3. Hojnišová na 4. místě. Na mistrovství světa v Novém Městě na Moravě vybojovala své jediné stupně vítězů tato Polka. Bronz závodu s hromadným startem. A tady Eva Puskarčíková za reprezentantkou Kazachstánu a také za Švédkou Ebergovou. 10. místo pro českou reprezentaci. Ztráta se zvyšuje. Tak
teďka tam jede Monierová, která hlavně je nebo jedna z nejlepších běžkyň vůbec v celém peletonu a tam u ní bude otázka, jak se vypořádá se střelbou, protože tam ty procenta jsou u ní hodně nízký, 79% leže, 68% ve stoje. Na Evu Puskarčíkovou by se mohla tlačit také slovenská reprezentantka Kuzminová. Norsko stále v poli poražených. Ale závod ještě není ani v poločase. Tak při těch podmínkách, co panují na střelnici, je ten vítr opravdu tam zlobí z té levé strany, tak je předčasné teďka dělat závěry, protože opravdu jsme vyloženi ještě na začátku závodu. Chtěl jsem říci, pro Norsko stále šance na zlepšení existuje. Existuje, ale je pravda, že tady se s formou moc nepotkali, hlavně na střelnici si myslím, že se tam, nebo že se tady holky trápí. Monierová má své dosavadní výsledky založené především na rychlém běhu, jak o tom hovořil Roman. Ta střelba je o něco horší, nebojím se říci podprůměrná, střelba v leže 79%, ve stoje této francouzsky pouhých 68%, ale to jsou jen čísla. Na ně zapomeňme, teď je tady třetí položka. Monierová se výborně skoncentrovala, nepotvrdila svá špatná čísla a ze statistik Francie je stále na prvním místě. Výborná položka rovněž pro Sanfilipovou. Hammerschmidtová musela jednou opravovat a nyní Eva Puskarčíková na stavu číslo 10. Hojnišová 2 chyby. Nemá splněno stejně jako Ukrajinka. Hojnišová mizí pryč. Jimová rovněž. Výborná švédská položka i pro Bělorusku Kurjukovou. Jedna oprava Evy Puskarčíkové. Eva Puskarčíková stále pojede v této skupince, ve které je Ebergová a také Slovenka Kuzminová. Eva netrefila samozřejmě, nebo jsme viděli první ráno, ale za 36 vteřin i s tím jedním dobytím opět předvedla velmi rychlý. Tam je to trošku opravdu na tom i na riziko, protože ta první rána vyjde hodně rychle. Hodně si polepšila Američanka Dankliová. Spojené státy americké jsou nyní 12. Její položka trvala pouhých 23 vteřin a pro srovnání znovu Eva Puskarčíková střílela za 630 vteřin. To s jedním dobíjením není až tak špatný čas. Nicméně Dankliová získala na střelnici na českou štafetu 13 sekund. Přesto Spojené státy americké stále za českou reprezentací na 12. místě. A tady už se půjde na trestné kolo. Finka a Rakušanka, nepřesnosti. Eva Puskarčíková udělala první českou chybu v tomto závodu, tak se zeptáme na to, jak vlastně zvládla tu první ránu, která vyšla hodně rychle, tak jak to hodnotíte? Tak jestli vyšla rychle, tak Eva střílí rychle, je vidět, ta rána byla nahoře, pak druhou se vrátila do centru, možná potom, co nedala, se malinko sklidnila, ale pak všechny ty rány zase v rytmu byly nahoře, možná i trošku zadecháním, polohou, to grupe to bylo vejš, ale zaplať pánbu, že tam je jenom jedno dobíjení a kolem ní taky dobíjeli, takže nestratili jsme nic moc, od té předávky 10 vteřin a pořád je to ve hře. Děkujeme. Tak tam bylo vidět,
že byl akorát ten výškový problém a je to důsledek možná toho, jak to říkal Ondra, prostě dneska není na ten odpočinek moc času a Evčata mohla přijet ve vyšších tepech, takže mohla být více zadejchaná a potom prostě ten výdech mohl být hlubší a ta zbraň potom vyjede nahoru. Romane, musím se přiznat, že jsem očekával méně přesnější střelbu nikoliv od českých reprezentantek, ale od celého startovního pole. Máme za sebou teprve 15 stran, přesto těch chyb je minimálně, zvlášť v popředí startovní listiny. Přitom, jak jsme sledovali nástřel, tak některé biatlonistky dlouho se trvávaly na stavech a trápily se, než vyladili svou malorážku do závodní formy. Jenže dnes zatím velmi kvalitní střelba, vzhledem k podmínkám. No tak na to, že to, jak říkáš, z té levé strany se ten vítr tlačí, ale asi už jsou připravené na to závodnice už z nástřelu, tak zatím ten průběh závodu, zatím z té střelecké stránky si myslím, že je dobrý. V čele závodu se nic nemění, Ajmoněrová stále první, Hamršmitová se posunula na druhé místo, Sanfilipová třetí a dále následuje Ukrajina, Polsko, Rusko. Na 7. místě Bělorusko a tady je Eva Puskarčíková, která přijíždí na tento mezičas na 10. místě. Tak jen Evi vydrž. Míříme do cíle, kde je Jessica Jislová. Jessica Jislová položila kvalitní základ do štafety. Jessico, čistě, jak jste se srovnávala s těmi podmínkami na střelnici? No, ty podmínky na střelnici vlastně jsem dneska ani nevnímala. Ten závod byl, sníh je strašně pomalej, dneska bylo to těžký a to první kolo byla hrozná bitva na té trati, tam se divím, že jsem přihlez se 2 hůlkama, takže já spíš se snažila na té střelnici to udělat co nejrychleji, abych tam nemusela být ani o chvíli díl. Už jsem to zmínila, pomalý sníh, jak těžké to bylo na trati. Chvíli jste se držela v kontaktu, to vypadalo nadějně. Ty první 2 kola jsem se snažila, ale prostě v tom třetím mě už došlo, tak jsem bojovala, co to šlo a snad to bude dobrý, no. Díky. No, děkuji. Ajmoněrová stále na prvním místě a svůj náskok na Sanfilipovou zvýšila. Hamršmitová, ta se drží stále o 12 vteřin zpět, stejně jako po třetí položce tohoto závodu. Výborně jede toto běžecké kolo Kuzminová ze Slovenska. Ta už je 8. Krůková před slovenskou reprezentantkou a v tomto vláčku je i Eva Puskarčíková, která si znovu o 1 příčku pohoršila. Česká reprezentace na 11. místě. No, tam je vidět, jak je ten sníh opravdu těžký, pomalý, že to pod tou nohou vůbec neodjíždí. 4. střelecká zastávka dnešního závodu. Ajmoněrová. Nástavu číslo 1. Hamršmitová přijíždí na 2, Sanfilipová na 3. Hamršmitová 2 opravy, Ajmoněrová si dává na čas, piluje každou ránu. Na této zastávce nejvíce vydělala Italka Sanfilipová. A teď je to těžký okamžik pro Hamršmitovou. Nesmí chybovat. Na střelnici je už i Eva Puskarčíková. Hamršmitová odvrátila hrozbu trestného kola. Německo je 2. Ajmoněrová stále nemá ještě sestřelené všechny terče. Jeden je stále před ní. Rychlopalba Evy Puskarčíkové. 1 oprava pro Evu. Ajmoněrová má poslední náboj a před sebou poslední terč. Eva Puskarčíková pokračuje dál s 1 opravou. V celkovém součtu 2 opravy. Eva Puskarčíková má splněno, ale tohle to byl dlouhý střelecký čas pro Francii, který strávila Ajmoněrová na stavu číslo 1. Sanfilipová první, za ní Hamršmitová, dále následuje Ukrajinka Jimová, Eva Puskarčíková na 8. místě, ztráta českého týmu 35 vteřin 8 desetin. Nejvíce vydělalo
Švédsko na 4. střelbě. Ebergová se posunula na 5. pozici zásluhou 27 vteřinové střelby. Eva Puskarčiková s jedním dobíjením za 33 vteřin. 3. nejrychlejší střelecký čas. Bravo, Evo. Jen pro srovnání, Aimonierová, ta strávila na svém stavu 1 minutu a 29 sekund. Tak dlouhou dobu. No, to bylo až neskutečné. U té poslední rány se zasekla, ale žádný problém tam nebyl, když kamera, nebo když se nám dostala do pohledu kamery, tak prostě jenom stála. Tam prostě podle mě u ní byl blok, nemohla dostat zbraň do terče a tam si neodvážila prostě tu ránu spustit, ale nakonec pro ní to ukočírovala bez trestného kola, ale ten čas tam byl opravdu velmi dlouhý. No a těžké chvilky prožívala na zastávce číslo 4 i Maren Hammerschmidtová. V dosavadním vývoji závodu zatím nejlépe střílí Bělorusko. Tento stát potřeboval jen 1 náhradní náboj na 4 položky. První Itálie 2. Stejně jako česká reprezentace. Jsme opět na trati. Na prvním místě uhání k cíli svého úseku Italka Federica Sanfilippová. Biatlonistka z Rydnau, která má ráda módu, ale v tomto ohledu si rozumí v týmu především s Dorotou Vírerovou. Obě jsou pověstné v seriálu světového poháru svou nákupní horečkou v každé zastávce, v každé destinaci. No, my hlavně musíme věřit Evče, že v posledním okruhu dokáže to tempo vystupňovat. Je tam 10 vteřinek od toho pódia, tak věřme tomu, že tam s tím ještě zkusí teďka něco udělat, aby dokázala holkám předávat na co nejlepší pozici, nebo aspoň ten čas, aby se nám začal stenčovat. Ve druhém kole zaostala za Američankou Dunkleyovou, které to jede nejlépe na druhém úseku o 12 vteřin Eva Puskarčiková. Česká reprezentantka stále je nyní na 6. místě. Ta ztráta je však stále přes 30 vteřin. Rača tam si myslím, že teďka vypadalo velmi dobře, má tam před sebou Aimoniero, což určitě pro ní je hnací motor a věřme tomu, že tam ještě v tom posledním stoupání zkusí zabojovat. Norsko 13. Feneova této světové velmoci zatím příliš nepomáhá. Navíc jede tato Norka úplně osamocena. Nic závidění hodného. Znovu pohled do předávkového prostoru. Veronika Vítková stojí za Alexí Rungaldírovou. Další Italka, která tady má výborné výsledky. Sanfilippová už blíží, už najíždí, už se blíží, už najíždí na stadion. Alexia Rungaldírová, to je senzační bronzová medailistka z vytrvalostního závodu. Skvělá střelkyně. Ve vytrvalostním závodu neudělala ani jednu chybu, stejně jako ve stíhacím závodu. Italka Rungaldírová tady má za sebou 8 položek naprosto čistých. No, to je pro Itálii určitě další znamení, nebo teďka výborná pozice a pokud ona potvrdí tu skvělou fazonu na střelnici, tak Itálie zatím má obrovskou šanci. Itálie první, na druhém místě je Německo. Pomyslný štafetový kolik přebírá Hildebrandová. Zde se jí příliš nevede, nedaří a nejlépe ve sprintu 19.
Na třetí pozici je Ukrajina. Anastazie Merkušnová, ta si na zdejší závodní formu rozhodně nemůže stěžovat, ve sprintu 10., ve stíhacím závodu 8. To jsou její nejlepší výsledky v kariéře. 4. místo pro Francii, Bresazová v akci a tady je předávka Evy Puskarčíkové, Veronice Vítkové. Veronika Vítková vyjíždí do závodu na 5. místě. Měl si pravdu, Romane, Eva Puskarčíková to krásně vystupňovala. Za Dankliovou nejrychlejší běžkyní druhého úseku v tom třetím 2kilometrovém kole zaostala Eva Puskarčíková jen o 5 vteřin. V prvním kole o 14 vteřin, ve druhém o 12 vteřin. Výborně se rozložila síly Eva Puskarčíková na trať. No i Oteči parádní výkon a i v tom běhu myslím, že předvedla to, co nebo od ní očekáváme a tam si myslím, že využila té šance chytit se Monierové a Evča to uvisela, to je paráda, teďka předávala na velmi výborném místě. Až 11. Rusko, za které nyní je na trati Starichová. Norsku se bude snažit pomoci Tyril Egofová, mistryně světa ze světového šampionátu 2016. Jenže ztráta, odstup je pro Norsko velký. 1 minuta 32 vteřin. Výborně si vedou v tomto závodu Spojené státy americké a také Polsko. Za Polsko nyní ale málo zkušená Mitorajová. Tak teď tam mají Polky nejslabší článek, ale zatím si tím závodem, nebo proplouvají tím závodem velmi dobře a zatím tam mají tu výchozí pozici pro ně si myslím, že výbornou. Česká reprezentace je na 5. místě především zásluhou dobré střelby. Na 4 položkách dobíjela jen 2krát, konkrétně Eva Puskarčíková po jednom dobíjení v leže a ve stoje. Lépe jsou na tom pouze Bělorusky s jedním náhradním nábojem. A tady jsou problémy na střelnici, které postihly rakouskou štafetu. Eva Puskarčíková v cílovém prostoru. Eva Puskarčíková vytáhla českou štafetu na 5. místo. Jak se vám běželo, Evo? Vypadalo to, že jste se udržela v kontaktu a to bylo klíčové. No, jak tak to docela šlo, no trošku mě mrzí ty 2 dobíjený. Ale jak můžeme vidět, minule to bylo daleko horší, takže jsem ráda za to, jak to dopadlo. Jessica to rozběla náramně, takže já myslím, že zatím pro spokojenost. Ale i s těmi dobíjeními ta střelba od vás byla velmi rychlá. To nemohu říct, já to úplně nevnímám. Ty podmínky, jaké to pro vás bylo? No na trati to je docela složitý, na střelnici si myslím, že to až tak hrozný není. Děkuju. Děkuju. Merkušinová si pohoršila z 3. na 5. místo. Veronika Vítková polepšila na 4. příčku. A Verunka rozjíždí tento závod bravurně. Tak Verča si myslím, že tady po běžecké stránce na tom vůbec není špatně. Věřme tomu, že dneska se maximálně skoncentruje na střelnici, protože tam vždycky v těch závodech byl nějaký problém, ale po běžecké stránce si myslím, že je tady připravena skvěle. Jestli bychom měli označit nejslabší článek zde na mistrovství světa německé štafety, tak je to možná Franciska Hildebrandová. Sice ve světovém poháru celkově 7., jenže, jak už bylo řečeno, tady zatím nejhorší zastávka z celé sezóny. Tak pro ní nejlepší výsledek tady 19. místo ve sprintu, což pro takovou závodnici určitě je málo, takže ta forma není až taková, ale dneska to může určitě vynahradit obrovskou zkušeností. Veronika Vítková stále o 22 vteřin zpět. Na předávce to bylo 31 sekund. Merkušinová 5. Ta se bude muset spolehnout na přesnost na střelnici. Američanka Reedová 6., Mitorajová 7., Pisarevová z Běloruska na 8. místě. Za Běloruskou bude finišovat Daria Domračevová. A zde je Starichová z Ruska.
Pátá střelba dnešního štafetového závodu žen na 4x6 km na mistrovství světa v rakouském Hochfilzenu. Vedení v závodu má Německo zásluhou Hildebrandové. Druhá je Itálie, Rungaldírová na stavu číslo 2. Veronika Vítková už má také polohu na 4. Hildebrandová bezchybná, Německo je první. Rungaldírová musí dvakrát opravovat, stejně jako Veronika Vítková, opravuje i Bresazová. Německo získává velký náskok na páté střelbě. Druhá bude stále Itálie, tak ještě jedna rána pro Veroniku Vítkovou. Věříme, že jen jedna na této položce. Máme splněno. Veronika Vítková pokračuje dál závodem. Časový odstup se zvýší, ale je z toho pro českou reprezentaci krásné 4. místo. No a podívejte se na ty starosti Francie. Bresazová. Ještě jedna rána. Tahle zastávka se Francii nepovedla. Naštěstí pro Francii trestné kolo se nekoná. Starichová už je pryč. Kiril Egofová poprvé tady na šampionátu zastřílila položku čistě a ještě jednu položku má z vytrvalostního závodu čistou. Tak je tam tady těch norských závodnic je tam obrovská zkušenost a dokážou se maximálně skoncentrovat potom na ten závod. Teďka vidíme tady, jaké jsou problémy, když sněží ten pravý loket, tak švýcarské závodnici ujížděl, což je pak nepříjemné při tom zaujímání polohy. To je Helena Hekijová. Jinak švýcarská štafeta má dnes v sestavě 3 sestry, stejně jako na olympijských hrách. Aitu Gasparinovou, Selinu Gasparinovou a Elisu Gasparinovou. Pohled do průběžného pořadí po páté střelbě. První je Německo, druhá Itálie, třetí Ukrajina, česká reprezentace na krásném 4. místě. Tak Verča tam musela použít ty 2 náboje, ta položka trvala proto 49 vteřin, byla trošku delší, ale stále k tomu stříbru to je kousek a věřím, že Verča teďka po té běžecké stránce opět tam s tím něco může udělat a stojka věřím, že dopadne dobře. Romane, francouzsky se střelecky nečekaně trápí a Imonierová, ta nám stála na stavu minutu téměř 30 vteřin a teď Bresazová nám položila na stavu 1 minutu a 17 sekund. To jsou ty rozdíly, které pak dělí Francii od stupňů vítězů. Zatím v průběžném pořadí. Tomáš Lachman se hlásí ze střelnice s informacemi. Už byla řeč o tom, že zaujímání polohy na té mokré podložce tady není úplně jednoduché, především samozřejmě při té střelbě v leže, tak z čeho podle vás pramenily ty chyby Veroniky Vítkové a kam směřovaly ty rány? Není to ani tak, je vidět, že jsou to spíš vejškové rány, ty 2 rány byly dole, potom který dobíjela, byla jedna níž, druhá vejš, je to spíš tím dejcháním, samozřejmě ona se snaží to dojet. Myslím si, že střílela docela rychle, v té štafetě je potřeba nečekat, nakonec jede tam pořád v kontaktu, takže zvládla to, dobila tam 2 rány a uvidíme, co přinese stoják. Děkujeme. Tak je to opět problém, akorát ten výškový, což si myslím, jak to říká Ondra, to je důsledek toho, že holky jedou na hraně možná svých možností a potom tam s tímhletím je problém. Veronika Vítková na 2. místě, táhne za sebou Rungaldírovou, Merkušinovou. Polsko na vynikající 5. příčce, na 6. místě Švédsko. To jsou výsledky, se kterými by zcela jistě fanoušci z Polska a Švédska byli spokojeni. Spojené státy americké na 7. příčce. Pardon, Francie na 7. příčce, Spojené státy americké na 8. místě. Ovšem Starichová si dělá ambice na 8. místo Spojených států amerických.
Norsko stále v poli poražených. S více než minutovým odstupem jede Tyril Egofová. Hildebrandová svůj náskok na předcházejícím mezičasu výrazně navýšila. Nikoliv však až tak výrazně na Veroniku Vítkovou. Česká biatlonistka trochu ubrala z náskoků Hildebrandové. Tady teď na druhém místě Merkušinová, na třetí pozici Rungaldírová, Veronika Vítková na čtvrtém místě. Možná tato trojice spolupracuje, střídá se ve stíhání německé štafety. Tak jsme neviděli v záběru, jak Verča jedou lyže, ale já si myslím, že teďka spíš to je po té taktické stránce, že si Verča trošku si myslím polevila, ulevila, aby se maximálně skoncentrovala na stojku, protože tam prostě to bude rozhodující teďka. Starichová už 8. Zatímco některé biatlonistky teprve míří na mezičas, tak tady už je znovu Franciska Hildebrandová na střelnici. Má před sebou Polušku ve stoje, celkově 6. střelba dnešní štafety. Její pronásledovatelky teprve nyní vyjíždějí na střelnici. Tam vzadu vidíme Merkušinovou, Rungaldírovou a rovněž Veroniku Vítkovou. Všechno skvělé rány, ta poslední možná šla trochu ke kraji, ale předcházející 4 rány by se vešly i do ležákového terče. Německo stále první, souboj o druhé, třetí místo. Merkušinová vynikající. Rungaldírová také musí opravovat, stejně jako Veronika Vítková, 2 terče před českou reprezentantkou. Má na to 3 náboje. Rungaldírová jde na 3. místo. Dobře, dobře, Veronko. Veronika Vítková se drží v popředí. Česká štafeta stále může pomyšlet v tomto závodu hodně vysoko. Reparát složila při střelce štafeta Francie. Bresazová zastřílela stojku velmi rychle, skvělým způsobem. Francie je 5. Rusko si také polepšilo. Starichová na 6. místě. 7. je Švédsko. 8. Polsko. Mitorajová obstála na 3. úseku. A tady v potížích Tyril Egofová. Poslední rána pro Norku v tomto závodě. Ne, dnes Norsko prohrává, to už si můžeme říci nyní, ačkoliv je před námi ještě jeden celý úsek. No, to je pro ně určitě komplikace, ale vrátíme se k naší štafetě a Verča tu si myslím, že i těžkou situaci zvládla parádně. Tam si myslím z těch 5 ran 4. byl nezásah, tam jsem úplně chybu neviděl u té 5. Tam si Verča na tu ránu hodně počkala a pak byla chyba na spoušti, tam za to hodně vzala, ale pak při těch dobíjení se na to maximálně skoncentrovala a bylo to i velmi rychlý, takže tam za to len pochvala. Na svém úseku a sice Veronika Vítková 4krát dobíjela, jenže české štafetě polepšila na 4. místo. Jestli se tak nyní děje na trati, jestli stále je Veronika Vítková na bramborové pozici. To nám napoví další mezičas. Každopádně na první předávce byly Češky 8., při druhé předávce 5. a teď by se měly stále pohybovat kolem 4. místa. Tak pokud Verča na tom bude se silami pořád dobře, tak věřím, že na Rungaldírovou určitě má. Že tam s tím si myslím, že by si mohla poradit. Uvidíme, jak se ten vývoj závodu ještě bude vyvíjet. Za Veronikou Vítkovou však jede v nepatrném odstupu Bresazová a musíme také počítat s náporem Rusky Starichové. Ruská biatlonistka
předvedla dobrý běžecký výkon. Tak tam uvidíme, tam Francie určitě se bude tlačit, protože Bresazová super běžkyně a určitě i ta povedená stojka vrátila do hry, takže tam asi ten poslední okruh poletí. Po 6. položce náskok Německa 21 vteřin, 7 desetin na Ukrajinu. Merkušinová trochu ubrala z náskoku Hildebrandové. Skvělý výkon od této 22leté Ukrajinky. Veronika Vítková na 3. místě před Rungaldírovou a je tam také Bresazová. To se dalo očekávat a teď je potřeba, aby se Verča kousla. Starichová se k této trojici přibližuje. Starichová měla ztrátu 50 vteřin, nyní v odstupu 45 sekund od prvního místa. Mitorajová na 7. místě, Nilsonová 8. Pisarevová 9. Pojď ještě za ní, pojď. Bresazová na 3. místě, Veronika Vítková by teď potřebovala ještě pár záběrů, aby se dostala k Francouzce, aby ji udržela v kontaktu pro nadcházející sjezd. Dobře to ví Veronika Vítková. Vynikající jízda Starichové pokračuje, Starichová se už dostává na tomto mezičasu na 5. místo a zle dotírá na Veroniku Vítkovou. No, Starichová tam hodně tlačí na pilu, Bresazová patří do té trojky nejlepších běžkyň, takže tam se to dalo očekávat, ale i tak si myslím, že Verča předvedla parádní výkon. Pojď, je vidět, že toho má plné zuby, protože si trošku potřebovala ulevit. Z toho vajíčka nám trošku stoupá, aby si polevila, ale je potřeba zabojovat teďka. Míříme do finále k poslednímu úseku. Na 1. místě je Německo, které bylo při první předávce 3., při druhé předávce 2. a nyní Německo vede. Laura Dalmajerová, královna tohoto mistrovství světa, bude finišovat za Německo. Laura Dalmajerová je na trati. Na 2. místě je Ukrajina. Olena Pidhrušná převezne štafetový kolík od Merkušinové. Olena Pidhrušná zde byla 5. se smíšenou štafetou, jinak 10. ve vytrvalostním závodu. 3. místo pro Francii, za kterou bude finišovat Durenová Aberová. Ta je zatím zklamaná z dosavadního vývoje šampionátu. Nemá tolik medailí jako v Norsku. No a v akci je také Gabriela Koukalová, která se vydává do závodu z 5. místa za 4. Ruskem. Za Rusko jede nyní Tatiana Akimovová. No, tam si myslím, že těch posledních 200-300 metrů bylo pro Verču hodně obtížných, tam přes tu střelnici, jak se projíždí do cíle, tak tam si myslím, tam už trošku ztrácela, že tam toho bylo, vydala se hodně, ale i tak si myslím, že na výborné pozici předávka. A ve hře o cenné kovy zůstává pochopitelně také Itálie. Za ní obstarává poslední úsek Dorotea Vírerová, 5. žena celkového hodnocení světového poháru, tady nejlépe 10. ve stíhačce, jinak ve sprintu až 21. ve vytrvalostním závodu až 16. Vírerové tento závod podobně jako tento šampionát podobně jako Dorenové Aberové zatím nevychází úplně podle představ. Výborný běžecký čas Veroniky Vítkové ve 3. kole, nejen ve 3. kole. Vůbec Veronika Vítková se vydala hodně ze sil, stejně jako Jessica Jislová a Eva Puskarčiková. České reprezentantky v dosavadním měření si vedou zatím výborně, skvěle. No, holky to pro Gábinu myslím, že
udělali to nejlepší, co mohli a ta předávka si myslím, že zatím to umístění je fantastický, to, co bychom si asi přáli před závodem, ale pro Gabčuk to určitě nebude jednoduchý, protože teďka tam co jméno, to pojem a jak říkáš, že někdo třeba neměl na mistrovství formu, ale to mistrovství je 14 dní a ono někdy prostě se to ke konci mistrovství láme a můžou tam těm favoritům, kteří se s tou formou nepotkali hnedka na začátku, tak ke konci šampionátu ta forma může jít nahoru. Laura Dalmajerová, stejně jako další biatlonistky, předjíždějí už o jedno kolo štafetu Litvy. V tomto úseku trati si biatlonistky mohou dobře zkontrolovat průběh závodu, protože vidíte, že zatímco Laura Dalmajerová míří nahoru, tak Pit Hrušná sjíždí dolů. Laura Dalmajerová zcela jistě také vidí, kde je její největší soupeřka z tohoto mistrovství světa, Gabriela Koukalová. Tak, jak na tom budou běžecky po prvních stovkách metrů biatlonistky na 4. úseku. Pit Hrušná zpět o 16 sekund. Tady se nám ztráta nevýšila. Dorota Vírerová, Dorena Aberová na 3. místě, Gabriela Koukalová 4. Gabriela jede přibližně ve stejné ztrátě. Italka Vírerová je 5. Akimovová nestačí. Rusko se propadá. 7. místo pro Švédsko, pro Magnusonovou. Kristina Gužiková na 8. místě. A tady už je hranice úspěchu a neúspěchu pro další štafety. Tak uvidíme, jak ukrajinské štafety, jak se vyplatilo, protože Pit Hrušná po, řekl bych, úplně vydařeném sprintu nestartovala v pursuitu individuální závod. Opět si myslím, že jela výborně, tam byla 10. a dneska ty síly se jí můžou hodit. Smutný závod pro rakouskou štafetu. Tady vidíte Riederovou, která závod vzdala a do akce ani největší hvězda Lisa Hausrová nenastoupila. Gabriela Koukalová stále 4., ale Dorenovou Aberovou už má na dosah. Vírerová jede také skvělým způsobem. No, Vírerovou jsem hodně zvědavý, myslím si, že na její poměry se tady zatím trápila, ale ona víme, že dokáže střílet přesně, rychle, což by dneska mohlo platit, ale zatím tu střeleckou formu tady úplně nechytla, ale to dneska nemusí platit. Solo jízda pro Lauru Dalmajerovou v prvním kole závěrečného úseku. Jestli bude solo jízda pokračovat, na to odpoví 7. střelba dnešního závodu. Předposlední a zároveň poslední v leže. Pit Hrušná na stavu číslo 2 už také parkuje. Na 3. Dorenová Aberová, na 4. ulehá Gabriela Koukalová. Laura Dalmajerová potřebuje jeden náboj navíc. Německo stále první. V této disciplíně Němky dominují. O tom už byla řeč. Skvělá Pit Hrušná. Velmi rychlá na střelnici a především bezchybná. Dorenová Aberová také za 0. Stejně jako Vírerová, ta střílela rychle a Gabriela Koukalová rovněž nepotřebovala náboj navíc. Velké drama v boji o stříbro a bronz pokračuje. Ale ani Laura Dalmajerová nemá ještě pro Německo jisté zlato. Tady je však velký problém Akimovové. 3 náboje k dispozici a stále 3 nesestřelené terče má před sebou tato ruská biatlonistka. Švédsko putuje na 6. místo. Na 7. místo se dostává Polsko. Kristina Gužiková reprezentuje Polsko. A je tady trestné kolo pro ruskou sestavu. Před rokem v Norsku
dojeli Rusky na 11. místě. To byl nejhorší výsledek v novodobé historii biatlonu pro tuto velmoc. Tak pořadí. Ještě jednou a v popředí skvěle střílí Ukrajina. Ostatně jako tradičně ve štafetových závodech Ukrajina je na druhém místě zásluhou malého počtu dobíjení. No, zatím jenom parádní závod, ale samozřejmě jsme počítali mezi favoritky a Itálie teďka prostě Vírerová opět ukázala tu svoji kvalitu a tam dokázala 10 vteřin jenom na naší štafetu na střelnici najet nebo nastřílet ten čas a opět ukázala, jak dokáže být v tomhletom silná. Tlak na českou štafetu, konkrétně na Gabrielu Koukalovou, se bude zvyšovat i při poslední střelbě. Sami jste viděli, že Gabriela Koukalová si z čela závodu poležela na koberci nejdéle 35 vteřin a při té poslední 8. položce tu budou podle mého názoru takové rychlopalby. No, budou od ostatních biatlonistek. Budou to nervy, ale Gabina nám ukázala teďka, nevím, jestli to byl stíhací závod při té štafetě, teda při té stojce, pardon, dokázala prostě tu poslední stojku odstřílet ve velmi svížném tempu, takže i ona dokáže a uvidíme, protože ona si to samozřejmě potom musí vyhodnotit na střelnici až potom, jak se bude cítit. Dorenová Aberová se posunula před Ukrajinou, Gabriela Koukalová a zase před Italku Vírerovou. Tohle by mohlo platit, že Vírerová bude chtět akceptovat tempo Gábiny. Gábina nebo po běžecké stránce na tom je výborně, takže snažit se ubrat co nejvíce fyzických sil Vírerové. ...18 vteřin ztráty Dorenové Aberové po 7. střelbě v tomto závodu. Ta ztráta je přibližně stejná. Dorenová Aberová na druhém místě, Olena Pidrušná ztrácí více. Ta nabrala 7 vteřin, Gabriela Koukalová 1 vteřinu z náskoku Dalmajerové ubrala. Co je důležité, nyní pára ze svého kontaktu Gabriela Koukalová a Vírerovou nutí, aby jela za své. Tenhle přechod se Gabriele Koukalové povedl. Naopak, jen se podívejte, Vírerová při tom předcházejícím stoupání 2-3 metry zpět za českou reprezentantkou, teď je to 10 metrů. Takže ty lyže jedou perfektně, což je samozřejmě i pro Gábinu dobrý, že si tohle to může vyhodnotit a to určitě dodává těch psychických sil potom hodně. Kontiolahty Německo zvítězilo před Francií a 3. Itálií. Tehdy česká reprezentace dojela na 8. místě. V Norsku o rok později byly Češky 6. Gabriela Koukalová je v kontaktu s Pidhrušnou. Dorenová Aberová je také na dohled. Nyní by znovu mohl pomoci servis při tomto sjezdu. A pomůže, ale teď už je třeba se začít koncentrovat na střelnici a je jí tohle dobrý, že se Gabča tam zase dostala zpátky a jí tak ona vytvoří tlak na ty závodnice na střelnici. Tepová frekvence je stále vysoká u všech biatlonistek a věříme, že i vám u televizních obrazovek nyní strmě stoupá. Je tady velké drama na střelnici, poslední položka štafetového závodu žen na 4x6 km. Laura Dalmajerová hájí první místo o stříbro, o bronz. Však budou usilovat další biatlonistky a možná, kdo ví, jim Laura Dalmajerová dá příležitost i na zlato. Jedna chybička. Dorenová Aberová to zcela jistě postřehla, stejně jako další biatlonistky.
Dvě dobějní pro Lauru Dalmajerovou. Dorenová Aberová, stejně jako Gabriela Koukalová, Olena Pidhrušná a Dorota Vírerová začínají střelbu. Dalmajerová, ještě jeden terč má stále před sebou. Pidhrušná, Dorenová Aberová i Gabriela Koukalová. 3 zásahy, 4 zásahy pro Gabrielu Koukalovou. Paráda, také přesná. Česká reprezentace zase jede o medaili. Gabino výborně. Gabriela Koukalová opouští střelnici těsně za Laurou Dalmajerovou, ale další biatlonistky jsou rovněž ve hře o stupně vítězů. Tak tohle bude velké běžecké drama v posledním 2kilometrovém kole. Za Gabrielou Koukalovou Pidhrušná na 3. místě, Dorenová Aberová 4. Vírerová 5. 5 biatlonistek ve 13 vteřinách po 8. položce. No, neskutečný závod a připomeňme jenom Dalmajerové, kdy došli absolutně síly, sice až po závodě, v individuálním závodě. Uvidíme, jak na tom teďka bude ve finiši. Zatím Gabču jeli totožně, víceméně se dá říct, v posledním nebo ve druhém okruhu byla Dalmajerová o 1,5 vteřiny rychlejší, ale Gábina teďka určitě to bude motor. V této podobě se jel štafetový závod na 4x6 km poprvé v roce 1993. Tehdy české biatlonistky Jana Kulhavá, Jiřina Adamičková, Iveta Knížková a Heva Háková královaly. Získali jediné zlato z této disciplíny pro českou reprezentaci. Předtím se samozřejmě jeli takové týmové soutěže nebo 3členné štafety. Ale v této disciplíně, ryze disciplíně 4x6 km má česká reprezentace pouze 1 zlato a teď sahá po druhém cenném kovu. Gabriela Koukalová je druhá, jenže Dorenová Aberová se nadechuje k velkému náporu. No, ty to nebudou vzdávat, jak jsem připomínal, oni prostě tyhle favoritky potom během toho šampionátu, když se nepotkají hnedka na začátku s formou, ono jim to může jít nahoru a teď to Gábina určitě nebude mít vůbec jednoduchý. Sice na tom je tady výborně, ale Pidhrušná, jak jsme říkali, tam jeden závod vynechala, takže tam šetřila silami. Gabriela Koukalová zastřílela stojku za 29 vteřin, byl to druhý nejrychlejší střelecký čas. Tímto výkonem nás Gabriela velmi příjemně překvapila. Nestačí na 5. místě Vírerová. Ta tady nemá dobrou běžeckou formu, že by to bylo už na delším mezičasu vyřešené a zúžené jen na 4 štafety z 5. No, bude to ještě drama, ale tu stojku Gábina předvedla to, co jsem říkal, že ona si to dokáže výborně vyhodnotit v hlavě a dokáže to ostřílet i poměrně rychle, což se dneska povedlo. Pidhrušná stále 4., ta nevzdává boj o ceníkov stejně jako Dorenová Aberová, ta jde na 3. místě, na 2. místě Gabriela Koukalová. Poslední omega dnešního závodu, poslední tato ošemetná zatáčka. Laura Dalmajerová ji má za sebou. No ne, ta si to hlídá výborně. 900 metrů do cíle. Laura Dalmajerová stále první. Gabriela Koukalová stále druhá. Dorenová Aberová si vyjíždí vedle Gabriely Koukalové. Ne. Stále je francouzská za českou biatlonistkou. Ukrajina 4., Itálie 5., Vírerová nestačí. Ta se stále časově propadá. No, Dorenová zjistila, když vyjela z té optimální stopy, tak tam to je opravdu potom pomalejší. Tady teď by to chtělo využít i tohohle Gábina, aby se tam rvala, aby je nepustila, protože pokud budou, tak budou nuceni jet i do té venkovní stopy a tam si myslím, že se jim moc nebude chtít. Tato trojice má před sebou poslední stoupání. Pozor, Pidhrušná vystrkuje růžky, začíná trkat. Dorenová Aberová se za ní vydává. Gabriela Koukalová si pohoršuje na 4. místo, ale ono to je možná lepší, že při tom nájezdu bude mířit do cílové rovinky, ne z úplně té druhé pozice. Laura Dalmajerová je v posledním stoupání. Olena Pidhrušná jede skvěle na 2. místě. Na 3. místě Francie Dorenová Aberová. Gabriela Koukalová už je ve velkém předklonu a ukrajinsko-francouzská dvojice se české reprezentaci vzdaluje. Tak ještě za Gábino, zkus to ještě zabojovat. Pojď, zkus to, ale ty soupeřky jsou lepší, bohužel. Tady odjíždí Pidhrušná Dorenové Aberové na vzdálenost přibližně 8 metrů. Na stadionu však diváci už vítají Lauru Dalmajerovou
Německo znovu triumfuje. Z posledních 10 štafet je to pro Německo na mistrovství světa 7. zlato. Němky vítězí v sestavě Hincová, Hammerschmidtová, Hildebrandová, Dahlmeierová. Na druhém místě dojíždí Ukrajina. 3. místo patří Francii a česká reprezentace je 4. Toto 4. místo by všichni zcela jistě brali všemi 10 před závodem. Může působit jako zklamání. Gabriela Koukalová se znovu velmi statečně rvala o to, aby dostala český tým na stupně vítězů. Nelze jí nic vytknout. Medaile byla velmi blízko, ale končíme bez medaile. To je super výsledek, ale samozřejmě teď to mrzí, protože musím říct popravdě, že po stojce jsem si myslel, že to medaile bude, ať už by to byla jakákoliv, ale klobouk dolů před bojovností, protože tam bylo vidět, Gabča se s tím rvala, bohužel prostě ty síly došly, ale soupeřky bylo vidět, že ta síla tam byla ohromná. Na 5. místě je Itálie. Tady si myslím, že se italským trenérům úplně nevyplatilo dát Doroteu Vírerovou, která tady není v té ideální běžecké formě, do pozice finishmanky. Přece jen biatlonistky před ní ukázaly lepší výkony. Tak tam si myslím, že Itálie sázela hlavně na tu obrovskou zkušenost Doroty, že tam to je potom střílení opravdu pod velkým tlakem a ona to dokáže střílet rychle a myslím, že také odvedla kus dobré práce, ale po běžecké stránce na to tady nemá. 6. příčka pro Švédsko, 7. je Polsko, to také jásá. Na 8. místě přijíždí Gereková ze Slovenska, rovněž dobrý výsledek a tady už přichází půle poražených. Bělorusko se pohybovalo v průběhu závodu na lepších příčkách než na 9. Daria Domračovová, v cíli 9. Ještě hůře na tom budou velmoci typu Norska a Ruska než Bělorusko. Tatiana Akimovová by měla přijet kolem 10. 11. místa. Ano, tady to vidíme. 10. je Akimovová. Na 11. příčce Marte Olzbuová. To je velké pohoršení oproti loňskému světovému šampionátu, kde Norky slavily zlato. Rusky byly 11. Ty se posunuli jen o 1 příčku. Češky se zlepšily o 7 míst. Medaile byla nesmírně blízko. V posledním úseku však skvěle zajeli Olena Pidrušná i francouzská Marie Dorinová-Aberová. A české štafetě nelze nic dnes vytknout. První úsek. Na střelnici skvělá Jessica Islová, ani jeden náhradní náboj. Druhý úsek Eva Puskarčíková 2krát dobíjela, předávala na 5. příčce. Na 3. místě se statečně rvala s podmínkami na střelnici Veronika Vítková. Sice potřebovala 4 náhradní náboje, ale na trati zářila, jela velmi rychle. Udržela český tým ve hře o medaile. A konečně na posledním úseku Gabriela Koukalová vylepšila znovu české postavení a dojela do cíle jen se ztrátou 14 vteřin. Doufali jsme, věřili jsme, přáli jsme si po té 8. střelbě, aby to znovu cinkalo. Budeme si muset počkat. Holky, skvělý výkon a je to sport. Asi jsme opravdu po té stojce, nebo já jsem v to věřil, že to medaile bude, ale Gabča taky je to jenom člověk a prostě tam holky, říkám, Ukrajina určitě vydělala na tom, že pošetřili Pidrušnou v Pursuitu a to se jim v dnešním závodě vyplatilo. Od nás ze studia míříme vzdušnou čarou přibližně 100 metrů za nás, protože tam je připraven Tomáš Lachman se šéf-trenérem Ondřejem Rybářem a budou analyzovat střelbu. Šéf-trenér Ondřej Rybář zatím balí své náčiní, ale za chvilku už nám řekne, jak byl překvapen z výkonu Jessiky Jislové na prvním úseku, protože to byla parádní palba. Tak Jessica si myslím splnila svůj úkol úplně na 1, nedobíjela a to byl základ. My jsme samozřejmě nechtěli jít na trestní kolo a myslím si, že to přivezla v takovém kontaktu, který jsme tak trošku čekali a bylo tak pak vidět, že ty holky mohly bojovat o to pódium. No. Škoda, že to nevyšlo. Jako jedinou jsme dnes na tabletu neviděli střelbu Gabriely Koukalové, tak pojďme po stopách toho závodu z pohledu
největší české opory. Jak to vypadalo na střelnici? Tak Gabča, tam asi není co vytknout, protože to byla taky 0-5 a myslím si, že prostě líp to tam asi udělat nešlo. Já si vezmu tu lešku, to byly rány naprosto bez problému, 1/4 byla taková, neřeknu těsnější, ani neštípala, takže v pohodě. Vidíte to gro, těch ran jsou centrový a hlavně říkám, nebylo tam žádný dobíjení a stoják ten byl naprosto bez problému. Myslím si, že v tom, v jakém přijela složení tady, ta stojka byla hodně těžká, protože věděla, že vedle sebe má střelky, některý střílel ne rychle, ale dobře. Každopádně to zvládla, odjížděla z té střelnice s malým náskokem 2-3 vteřin a bohužel ve finále nám chybělo asi 6 vteřin. To už bylo vidět, že Gabča to tak dojížděla, protože viděla, že prostě ty 2 holky tam ujely, ale bojovala do poslední chvíle. Děkujeme. Tak uvidíme, jak finishmenka české štafety sama bude hodnotit svůj dnešní výkon. Gabriela Koukalová nakonec dovezla českou štafetu do cíle na 4. místě. Gábina už nebylo kde brát, utrhli se tam Ukrajinka s francouzskou v tom posledním úseku. Musím říct, že prostě už nezbyly síly na ten poslední zrychlený úsek. Já s těma finishema mám vždycky problém a proto jsem se snažila to udržet aspoň na té trati. Bohužel musím říct, že dneska ty lyže mě vůbec nepodržely a měla jsem naopak pocit, že oproti ostatním závodnicím na trati ztrácím hlavně v těch dojezdech pod kopcema a tak, takže už vlastně samozřejmě není to jenom o těch lyžích, ani ty síly prostě už nestačily, ale vlastně v těch závodech, kdy člověk potřebuje podržet, tak ty lyže jsou hrozně důležitý a dneska se to bohužel nesešlo. Dělala jsem, co jsem mohla. Velké zklamání, vy ty štafety máte moc ráda a byl to opravdu kousek. No, byl to opravdu kousek, ale prostě tak to je sport. Někdy tam hrajou roli prostě setiny vteřiny a mrzí mě, že jsem nebyla schopná holky líp podržet. Střelecky to nicméně bylo za 0, tak s tím aspoň spokojenost. Promiňte, já jsem vás teď vůbec neslyšela přes ty lidi. Skvělý, jsem ráda za tu střelbu. Děkuju. Každopádně můžeme analyzovat výkon všech 4 českých reprezentantek a zastavíme se hned u Jessiky Jislové. Tam vám jednoznačně vyšla ta nominace, to její zařazení do štafety místo Lucie Charvátové. Když vidíte její běžecký čas a především střelecké časy. Zdenku. Tak dneska taktika nám vyšla, jsem rád. Takže Jessica to zvládla na výbornou, 0-5, 0-5. V tom posledním kole něco nachytala, ale s tím se dalo počítat. A jestliže neměla úplně ty optimální lyže, tak dneska si myslím, že podala výborný výkon. Eva od začátku to tam trošku si to hlídala, jela rychle až to poslední kolo, tam do toho zabrala a já jsem si furt celou dobu jsem si říkal, jestli s ní náhodou něco není, ale spíš si to tak jako pohlídala. Verča toho valila od začátku už, ta se snažila něco najet. Takže si myslím, že je velice slušný výkon a ta Gábina, tam není co dodat, jako ta je furt ve skvělé formě. Ivane, trošku tam hrají roli i 4 dobíjení Veroniky Vítkové v tom konečném důsledku. Prostě v tom německém týmu je tak obrovská síla, že dokázali dojet ztrátu a oni se nepohybovali, tuším, hůře než na třetím, 4. místě a vlastně po tom 3. úseku už jednoznačně vevodili. První Německo, druhá Ukrajina a 3. Francie. To jsou 3 nejrychlejší štafety dnešního závodu. A tyto štafety už jsou také nachystané k ceremoniálu zde na stadionu. Všechny biatlonistky se radují, jak by ne. Je to cenný kov ze světového šampionátu pro Dorenovou Aberovou, druhý, protože se podílela na stříbru smíšené štafety. Královnou mistrovství je Laura Dalmajerová. Po dnešku 4krát zlatá, 1 stříbrná a Laura Dalmajerová má velkou šanci vyrovnat medailový výkon Tory Bergerové Norky, která v roce 2013 u nás doma v Novém Městě na Moravě získala 4 zlaté medaile a 2 stříbrné.
na předcházejícím světovém šampionátu zářila Dorenová Aberová, která byla trojnásobnou mistryní světa, dvounásobnou vicemistryní a jednou navíc také třetí. Laura Dalmajerová začíná dobývat kóty Magdaleny Neunerové, ta je 12násobnou světovou šampionkou. Toto je pořadí disciplíny, před námi je ve světovém poháru v Koreji ještě jedna štafeta, ale o malém křišťálovém globusu pro Německo asi nikdo nepochybuje. Ten náskok je obrovský a muselo by se stát něco naprosto neočekávaného, aby Němky přišly o vítězství v této disciplíně. Po 2 letech se biatlonistky z Německa vrací na stupně vítězů na nejvyšší stupínek. Loni byli třetí, v Kontiolahti zlaté, stejně jako doma v Ruhpoldinku či v roce 2011 v Chanty-Mansijsku. Zkrátka za posledních 10 let je to 7. první místo pro Němky v tomto závodě. Je to disciplína, kterou mají němečtí fanoušci podle mého názoru, Romane, nejraději. Tak je to, hlavně to drama tam je a je to i kolektivní, takže tam ten prostě náboj toho týmu tam je, takže to si myslím, že i přitahuje ty diváky. Druhé místo v dnešním závodu vybojovala Ukrajina v sestavě Varvinecová, Džimová, Merkušinová, Pidhrušná. Ukrajinská štafeta byla naposledy na stupních vítězů na mistrovství světa v Novém Městě na Moravě. Na druhé příčce tehdy byla v sestavě Džimová, Pidhrušná a sestry Semerenkovy. Dnes znovu na druhém místě. Jinak Ukrajinky, to jsou olympijské vítězky z této disciplíny. Výborný vyrovnaný výkon ukrajinské sestavy. No, hlavně na střelnici pouze 4krát dobíjeli, takže tam nebo potvrdili to, co jsme říkali už během šampionátu, že ukrajinský tým je výborný ve střelbě a to dneska podpořili, si myslím, že i výborným během a jak jsem říkal, určitě se tomu týmu vyplatilo, že Pidhrušná nestartovala pursuitu a pošetřila silami a to dneska jako když prostě našla. Z posledních 8 světových šampionátů byly francouzsky 5krát stříbrné, 2krát bronzové a dnes jdou na 3. místo, na bronzový stupínek. V roce 2015 v Kontiolahti stříbrné, 2016 rovněž 2. místo. Letos si o 1 příčku pohoršili, ale tak nabité konkurenci, jaká dnes byla na trati, je bronz úspěchem. No je úspěchem, ale jenom připomeňme ty nebo 1 nebo 2 položky, kde tam opravdu strávili hodně času. Hlavně Amonierová ve stoje tam prostála spoustu času.